Vítejte u úterního magazínu, milí diváci. Veselí nad Moravou se potýká s rozkopaným náměstím Míru. 1. března totiž začala jeho dlouho plánovaná revitalizace. Na jedno velké staveniště se proměnila zásadní část náměstí Míru ve Veselí nad Moravou. Pracovníci firmy, která provádí jeho revitalizaci, sem nastoupili 1. března. Vozovka je uzavřená a stížený je i pohyb chodců. Protože se jedná o historické centrum předměstí Veselí, jsou už na místě rovněž archeologové. Stavební práce probíhají v podstatě dneska třetí týden a jak už to bývá, tak vždycky se začíná v zemi. Takže byly odstraněny staré povrchy, staré komunikace, chodníky, kostky, všechno je složeno pro další využití. Následují práce přeložky inženýrských sítí a nové přípojky a napojení. Rekonstrukci náměstí Míru připravovalo město několik let. Odvážný projekt počítá s tím, že vznikne atraktivní prostor pro shromažďování lidí. Kromě nového povrchu a mobiliáře, který znají místní už z vedlejší Sokolovské ulice, tu přibude především vodní prvek. Představa je taková, že gro prací by se mělo provést do konce září, respektive ještě nějaké práce do konce listopadu. Dokončující práce, co se týká hlavně zelených úprav, co se týká hospodaření s vodou, aby nám to v zimě nezmrzlo, proběhnou taktéž na jaře. Do 31. října by měly být dokončené chodníky podél obchodů a u pošty, stejně jako nová cyklostezka, která povede z Tyršovy ulice přes park Petra Bezruče. Výběrové řízení určilo cenu stavby na více než 50 milionů korun. Značnou část zaplatí město z úvěru. Rada Zlínského kraje rozhodla o změně vedení ve společnosti Industry Service. Ta má na starost rozvoj Holešovské průmyslové zóny. Důvodem změn je plánované omezení dalších investic. Průmyslová zóna Holešov, která nabízí příležitosti hlavně zahraničním investorům, zatím nefunguje tak, jak by měla. Zlínský kraj proto jako její jediný akcionář rozhodl o odvolání dosavadního představenstva. To teď nahradí jediný člen, který bude zároveň ředitelem společnosti. Cílem celým, proč to děláme, je, abychom dělali vše pro to, abychom nemuseli vracet tu miliardu, zhruba je to něco přes miliardu korun, které jsme získali od státu. Zároveň kraj v minulých letech do této zóny investoval téměř 600 milionů korun. Změnou ve vedení společnosti Industry Service chce kraj jako její jediný akcionář zabránit znehodnocení už vložených investic a hlavně ušetřit každoroční náklady na provoz servisních orgánů Holešovské průmyslové zóny. Sníží i počet pracovníků krajského úřadu. Bude to snížení asi o 4 pracovníky. Týká se to jak krajského úřadu, kde byli 4 úředníci, kteří se toho Holešovskou zónou zabývali, tak pracovníků Industry Servisu. Takže tam dojde k takovýmto změnám. Kraj zároveň omezil veškeré nabídky směrem k budoucím investorům. Každý potenciální zájemce o podnikání v Holešovské průmyslové zóně tady totiž zatím nemůže prakticky nic dělat. Ta zóna je zatížena těmi různými podáními a stížnostmi těch ekologických a občanských aktivit a ty musíme první vyřešit a pak teprve se budeme zabývat lákáním dalších investorů. Do doby, než se vyřeší všechny spory s občanskými aktivitami, které zatím brání dalšímu rozvoji Holešovské průmyslové zóny, bude její provoz zatím utlumen. V neděli 26. března bude na budově Kyjovského gymnázia slavnostně odhalena pamětní deska generála Nedvěda. Budoucí bojovník proti fašismu maturoval právě na této škole. Posledními úpravami prošla v uplynulých dnech část fasády Klvaňova gymnázia v Kyjově, kam přibude pamětní deska generála Vladimíra Nedvěda. Ten se narodil před 100 lety v Brně, mládí ovšem prožil v Kyjově. Přestože za války bojoval v Británii a později žil v Austrálii, celý život považoval Kyjov za svůj domov. Hlavně proto se město rozhodlo, že při příležitosti významného výročí připomene jeho památku. Vladimír Nedvěd se sice narodil v Brně, svoje dětství a celé mládí prožil ovšem v Kyjově a současně v místním gymnáziu skládal maturitu a to je taky důvod, proč na budově gymnázia odhalíme jeho pamětní desku. Po maturitě studoval Vladimír Nedvěd školu pro poddůstojníky letectva a vojenskou akademii. Po okupaci Československa uprchl z protektorátu a vstoupil do služeb RAF. Bojoval v Evropě stejně jako na Dálném východě a stal se nejmladším velitelem československé jednotky RAF.
Po válce se vrátil domů. Za dramatických okolností ale musel znovu v letadle emigrovat do západního Německa. V Británii zůstal v letectvu. Po roce 1989 se dočkal povýšení do hodnosti generálmajora a byl vyznamenán řádem Bílého lva. Zemřel v Austrálii ve věku 95 let v roce 2012. Důvodem, proč jsme se rozhodli věnovat panu Vladimíru Nedvěrovi pamětní desku, byla jeho žena, paní Luisa, která žije v Austrálii a která nám poměrně vysokou částkou přispěla na její vybudování. Vše stálo asi 130 tisíc korun a zhruba 2/3 této částky uhradila právě vdova po generálu Nedvědovi. Pamětní deska přibude k dalším dvěma, které už zdobí budovu gymnázia a připomínají jeho prvního ředitele Josefa Klvaňu a bojovníka proti nacismu Oldřicha Pechala. Slavnostní ceremoniál se uskuteční v den narozenin Vladimíra Nedvěda 26. března ve 14 hodin. Soubor činohry divadla FX Šaldy z Liberce přivezl do Veselí nad Moravou na studování Moliérovy školy žen. Úspěch komedie, se kterou divadlo získalo cenu smíchu, dokazuje, že její téma je stále aktuální. Příběh o tom, jak nesnadné je dobře se oženit, viděli diváci v kulturním domě ve Veselí nad Moravou. Přivezlo ho sem divadlo FX Šaldy z Liberce, které za svou inscenaci Moliérovy hry Škola žen získalo cenu komedie roku. Ona je moc dobře napsaná a tohle je úprava pana režiséra Ivana Raimonta, který si myslím, že v té hře nechal jenom to nejpodstatnější. Vyzvedl vlastně to, co, s čím divák může jít, čemu může rozumět a čím se může bavit. Hra popisuje úsilí stárnoucího Arnolfa, který chce za každou cenu udržet svoji snoubenku v nevědomosti, aby se vyhnul pozdějšímu nasazení parohů. To se mu ale nepodaří a mladá Aneška dostane mladšího ženicha. Do děje příběhu zapojují herci i obecenstvo. Tam někde na začátku si vlastně dělám legraci z lidí, kde v prvním monologu ukazuju konkrétně do obecenstva, vybírám si určitý typy chlapů a ženských a Moliérovými slovy je vlastně osočuju z toho, co dělají špatně, takže si vlastně naběhnu, nebo ta moje postava si naběhne tím, že potom, když skončím, jak skončím, tak se mě právě všichni tyhle ty lidi, kterým jsem se na začátku vysmíval já, teda v rámci té postavy, tak se můžou smát oni mě. Na úspěchu inscenace má zásluhu především nedávno zesnulý režisér Ivan Raimont. Na spolupráci s ním vzpomínají členové činohry s uznáním. To pro mě ze začátku bylo hodně těžký, jo, protože on je takový velice autoritativní režisér, který měl tu představu velice jakoby konkrétní, což už dneska až tak úplně nebývá zvykem, nebývá to častý a moc nechtěl, jako aby jsme vybočili z té jeho představy. Divadelní komedii uvidí návštěvníci kulturního domu ve Veselí nad Moravou znovu 10. dubna. Představení činoherního studia Bouře, Smím prosit, se představí Jan Révaj nebo Igor Bareš. Populární moravsko-slovenský běžecký pohár se po roce vrátil do Hodonína. Na tamním písčitém okruhu se uskutečnil 14. ročník tradičního krosu. Závod ovládli favorité, čeští reprezentanti Kristýna Maky a Filip Sasínek. Pro Filipa Sasínka to byl první ostrý závod od nedávného evropského šampionátu, na kterém vybojoval bronzovou medaili. Na trati, kde běžecky vyrůstal a pravidelně trénuje, obhajoval loňské prvenství. Svůj rok starý traťový rekord ještě vylepšil o 28 vteřin. Trať dlouhou 5600 metrů uběhl za 17 minut a 52 vteřin. Trošku jsem s tím počítal, ne, že ne, proto jsem přijel. Ukázal se trošku i na domácím prostředí, ale jsem rád, že se mi běželo výborně jako... Nešetřil jsem se moc a ten čas jsem spokojený, bylo to super. V prvním kole se Sasínkem držel krok jen David Kákona. Souboj ale po 2 kilometrech vzdal. Třetí byl další člen hodonínského klubu Martin Rebenda. Čtvrtou příčku obsadil Sasínkův tréninkový partner Matouš Talán. Tak David Kákona, druhé místo. Čase rychlejší je bývalý traťový rekord. Závod žen si podmanila Sasínkova přítelkyně Kristýna Maky. Českofinská závodnice, která hájí barvy pražského Olympu, potvrdila roli velké favoritky a do cíle doběhla s obrovským náskokem. 25-letá závodnice navíc při svém premiérovém startu na hodonínském krosu překonala 2 roky starý traťový rekord Zuzany Durcové, když doběhla za 20 minut a 7 vteřin. Velice příjemná atmosféra, závod se mi líbil, trochu měkčí trať, ale celkově to hodnotím kladně. Během halové sezóny jsem asi 2 měsíce nemohla běhat pořádně, takže jsem byla zvědavá, jak to vůbec dopadne, ale myslím, že jsem s výsledkem spokojená.
14. ročníku hodonínského krosu se zúčastnilo 128 mužů a žen. O vítězství bojovalo také 25 juniorů a dorostenců. Slušně obsazené byly i mládežnické kategorie. Populární běžecký seriál pokračuje tento víkend ve Velkých Pavlovicích. Úterní magazín končí, já vám přeji krásný začátek jara a těším se na viděnou.